Dobré ráno, vy všichni. Good morning, everybody. My name is Josh. Jmenuji se Josh. I've met many of you, but for those I haven't, Se spoustu z vás už jsem se potkal, ale pro ty z vás, kteří mě ještě neznají, this is where I come from. tak já pocházím odsud. I come from a church in America Pocházím tady z církve z Ameriky, who for 4 years now has partnered with Kostel Jinak. která už 4 roky má vlastně takové partnerství s kostelem Jinak tady v Olomouci. Olomouc, that's right. I'm excited and honored to be here with the members of Kostel Jinak Olomouc. A jsem nadšený z toho, že tady s váma můžeme být, tady na kostele. Even though I live in the US and you live here, A i když já žiju v Americe a vy žijete tady, we share the same spirit of God. tak vlastně všichni sdílíme toho stejného božího ducha. And the Bible tells us that makes us family. A Bible říká, že to je něco, co z nás dělá jednu velkou rodinu. No matter any distance or any language that's between us. Nehledě na tom, jakýma mluvíme jazykama, nebo jaká vzdálenost leží mezi námi. We are family and it is a deep joy to be with you. Tak jsme rodina, je to pro nás taková velká radost, že tady s vámi můžeme být. I'm also excited to be here with those of you who are not followers of Jesus. Jsem taky nadšený být tady s vámi, z vás, kteří ještě nenásledujete Ježíše. I hope that today when you hear from the word of God, A doufám, že až dneska uslyšíte z toho božího slova, that you see how patient God is, tak uvidíte, jak Bůh je trpělivý, how merciful God is, jak je milostivý, how relational God is. jak je vlastně vztahový. God wants to restore his people. Bůh chce obnovit svůj lid. God wants to restore you. Bůh chce obnovit i tebe. This past week at camp, we were following the life of the Apostle Peter. A celý ten uplynulý týden na kempu my jsme vlastně sledovali život apoštola Petra. We looked at Peter's call to become a fisher of men. Dívali jsme se na to, jak Ježíš apoštola Petra povolal k tomu, aby se z něho stal rybář lidí. Him walking on water. Viděli jsme Petra, jak chodí po vodě, Him proclaiming Jesus is the Messiah. a jak o Ježíši prohlásil, že je Mesiáš. His 3 denials of Jesus. Jak pak Ježíše 3krát zapřel. And when Jesus restores his relationship with Peter. A taky jak pak Ježíš obnovil ten svůj vztah s Petrem. By asking Peter, do you love me 3 times? Když se Petra zeptal 3krát, jestli ho má opravdu rád. Today we're going to look even further into Peter's life. A dneska se podíváme ještě o kruček dále do toho Petrova života. At this point in the story, Jesus has died and resurrected. A v tom příběhu, ve kterém jsme byli, tak tady tento momentum, to je, když Ježíš zemřel a byl vzkříšen z mrtvých. And then he tells his followers something that sounds horrible to them. A pak svým následovníkům řekl něco, co jim muselo znít úplně příšerně. That even though they just got him back, he must leave them. Že když ho zrovna dostali zpátky, byl vzkříšen z mrtvých, tak Ježíš jim řekl, že je bude muset opustit. His followers are obviously confused and sad about this news. A ti jeho následovníci byli zmatení tady z této zprávy a smutní. But Jesus promises that somehow it's better that he goes. Ale Ježíš jim slíbil, že svým způsobem to pro ně bude lepší, když odejde, než kdyby zůstal. In order that he would send someone else called the helper. Protože pošle někoho, komu říkal pomocník. Then Jesus ascends back into heaven. A Ježíš vystoupil na nebesa And his followers are somewhat disoriented. a ti jeho následovníci byli takový dezorientovaní. And they are sitting in a home waiting for this helper to come. Seděli v jednom domě, tam prostě někde v Jeruzalémě a čekali tady na příchod toho pomocníka. So as we begin unpacking this text for today, A když začneme trochu vysvětlovat ten dnešní text, I have a question first. tak já mám na vás napřed otázku. How many of you have ever learned a brand new language Kolik z vás už se naučilo nějaký nový cizí jazyk, from drinking too much slivovice? když jste se napili až moc slivovice? Anybody? Někdo? If you say you have, then I'm sure Victor A pokud říkáte, že jo, tak pak si myslím, že Viktor would love to schedule a counseling session with you. si s vámi bude chtít popovídat. Pochválit. No, that sounds absurd, right? Ne, tohle je něco, co zní absurdně, že jo? Imagine someone from our group, the American group, Představte si někoho z té naší americké grupy, like Gavin. třeba Gavina. Gavin, raise your hand. Gavin. Gavin je tady. Imagine this guy. Představte si, že tady tento týpek All of a sudden speaking fluent Czech, by naraz z něčeho nic mluvil plynně česky, despite never studying it before. i když se češtinu nikdy předtím neučil. That would be a miracle, yes? Tak to by byl zázrak.
Well, this exact miracle happens before thousands of people's eyes. A přesně takový zázrak se stal v tom prvním století před očima tisícovky lidí. And their response, some of them, was to think, A odpověď některých lidí, kteří to celé viděli, wow, they really can't handle their slivovice. byla, že trošku to přeháněl s tou slivovicí. However, the truth behind what's happening in this miracle Ale ta pravda toho, co se během tohoto zázraku děla, byla ta, actually goes back many years before this event. nebo se pojí respektive s tím, co se stalo mnoho let předtím. To better understand the story of Pentecost in Acts 2, Abychom pochopili to, co se tady děje s těma jazyky během těch letnic, we have to better understand the story of Babel first in Genesis 11. tak se musíme napřed podívat trošku hodně zpátky do Bible, do Genesis, do 11. kapitoly, kde se mluví o babylonské věži. Roughly 2,000 years before Pentecost. To je zhruba 2000 let před těmito letnicemi, kdy se odehrál tady tento zázrak. This is Genesis 11, 1 through 9. A tohle je z knihy Genesis, přečtu takový úsek z 11. kapitoly o stavbě té babylonské věže. Celá země byla jedné řeči a jedněch slov. Jak táhli od východu, nalezli v šinářské zemi pláně a tam se usadili. Řekli jeden druhému, nuže, udělejme cihly a důkladně je vypalme. A měli cihlu místo kamene a asfalt měli místo malty. A řekli, nuže, vybudujeme si město a věž, jejíž vrchol bude v nebi a uděláme si jméno, abychom se nerozptýlili po celém povrchu země. Hospodin se stoupil, aby viděl to město a věž, které ličtí synové stavěli. Hospodin řekl, hle, jsou jeden lid a všichni mají jednu řeč a toto je začátek jejich činnosti. Tak pro ně nebude nemožné nic, co si usmyslí udělat. Nuže se stupme a zmaťme tam jejich řeč, takže jeden nebude rozumět řeči druhého. Tak je odtamtud Hospodin rozptýlil po celém povrchu země a přestali stavět to město. Proto nazvali jméno jeho Babylon, neboť tam Hospodin zmátl řeč celé země a odtamtud je Hospodin rozptýlil po celém povrchu země. So in Genesis 11, we're told the whole world had one language. A tady v této knize Genesis se dozvídáme, že celý svět měl původně jenom jeden jazyk. And the people were moving eastward. A že lidi cestovali na východ. This is not an incidental piece of geographic information. A to není jenom tak náhodný kus nějaký, jak prostě geografické informace. We know from Genesis 3 that people are driven out from God's presence. Z Genesis 3. kapitoly víme, že Bůh vlastně ty lidi vyhnal z ráje na východ. From a perfect place called Eden. Z toho ráje, kterému se říkalo Eden. Then Eden is guarded on the east side so they can't come back in. A ten Eden vlastně na té východní straně chránili andělé s těma plamenýma mečma. They are separated from God. A byli oddělení od Boha lidi. The next multiple stories in the Bible that we see A tam máme v Bibli pár následujících příběhů, are about mankind's sin and rebellion, and they mention going east as well. které mluví o lidstvu, jak se vlastně ubíralo čím dál tím víc do hříchu a jak šli vlastně čím dál tím víc na východ. A guy named Cain kills his brother Abel east of Eden. Byl tam člověk jménem Kain, který zabil svého bratra Abela a to se stalo na východ od Edenu. A guy named Lot moves east towards Sodom, a wicked city. Pak tam byl týpek, který se jmenoval Lot, který se taky odstěhoval na východ od města Sodomy. Moving east has a negative connotation. A v Bibli tady to přesouvání se na východ má takové negativní konotace. So when these people journey east, that is significant. A když tady tito lidé cestují na východ, tak je to má to velký význam. This is what that really means. Tohle je to, co to znamená. That humanity was drifting further and further away from Eden. Znamená to, že lidé se čím dál tím víc vzdalovali od toho božího ráje, od Edenu. God's dwelling place. Od toho místa, kde Bůh přebýval. They were drifting further and further away from God. Dostávali se čím dál tím víc dál od Boha. Eden, the dwelling place of God, was mankind's original home. Ten Eden, to místo, kde Bůh přebýval, tak bylo původní takový domov pro lidi. And since they can no longer get back into Eden, A když už se do toho Edenu nemohli vrátit, these people in the Tower of Babel are trying to build a tower. tak tady ti lidé, co stavili tu babylonskou věž, se snažili postavit tu věž, It says, with its tops in the heavens. aby ten vrcholek té věže byl v nebesích. They're trying to create their own access point to God. Snažili se sami po svém dostat k Bohu. They're trying to force their way back into heaven. Snažili se v podstatě se vynutit takovou cestu zpátky do nebe k Bohu. And don't mistake their intentions. A nemyslete si, že ty jejich úmysly byly dobré.
It says they did this to make a name for themselves. A říká se tady, že to bylo, že tu věž stavili proto, aby si učinili jméno sami pro sebe. Not to be with God. Ne, aby byli s Bohem. So not just their location has moved east, Takže vlastně nejenom to, kde bydleli, se přesunulo na východ, but their hearts have moved east as well. ale jejich srdce se posunuly na východ tak jako tak. They were far from God. Byli daleko od Boha. Because of this rebellion, God miraculously takes away their one language. A kvůli tomu, že se tady ti lidi v podstatě takto vzbouřili proti Bohu, tak Bůh jim vzal ten jeden jazyk, který mluvili, He disorients the people a zmátl je and scatters them across the a world. rozptýlil je po celé zemi. And not only that, but we know from Deuteronomy 32:8, it says this. A nejen to, ale v Deuteronomiu ve 32. kapitole, verš 8 se píše tohle. Když dával Bůh národům dědictví, když rozděloval syny člověka, ustanovil hranice národů podle počtu synů Izraele. God gives the nations their inheritance when he divides them. Bůh dal dědictví Izraeli i těm ostatním národům, které tam byly. What is the inheritance? A co to bylo to dědictví? In this case, it was not a good thing. A v tomhle případě to nebyla dobrá věc. The inheritance is boundaries that he gives over the people. To dědictví bylo to, že vlastně Bůh rozdělil lidi, dal jim hranice toho, kde budou bydlet. They inherit lesser spiritual powers to rule over them. A taky tam vlastně se píše, že Bůh nad nimi tak ustanovil takové duchovní mocnosti, které nad nimi vládly. Babel is not a story about a tower and languages. Babylon není jenom příběh o věži a o nějakých jazycích. It is a key moment when humanity's unity is broken. Je to takový klíčový moment, kdy jednota mezi lidmi byla narušena. And we are truly disinherited from God. A my jsme byli v podstatě vyděděni od té boží přítomnosti. Now fast forward back to Acts 2. A když se znovu vrátíme do těch skutků 2. kapitoly, jak to s tím souvisí, And we'll see the story different now. tak my uvidíme, že ten příběh se vlastně trochu změnil. An important thing to know about Pentecost, A ta důležitá věc, kterou musíme tady si uvědomit o těch letnicích, it was a festival with many people and languages and cultures. bylo, že to byl festival, kde byla spousta lidí, kteří mluvili různýma jazykama a slívalo se to několik kultur dohromady. Many people concentrated in one place. Prostě hromada lidí byla koncentrovaná na jednom místě. In fact, it was one of the most important 3 festivals that Jews would do. Byl to jeden z těch nejdůležitějších 3 svátků, který Židé slavili. The weather would stop people from traveling to the other 2 often. A měli tam takové počasí, že na ty 2 ostatní svátky Židé vlastně z celé té země nemohli častokrát cestovat. But the time of year for Pentecost was nice, so many more people would come to this. Ale během těch letnicích, kdy to bylo v létě, tak bylo to počasí vždycky super a lidi tam většinou mohli cestovat v pohodě. And often the people of these places spoke more than one language. A často právě tady tito lidi mluvili jinými jazyky, když se tam sešli v Jeruzalémě. Just like Victor's doing today. Tak jako to dělá Viktor dneska. However, the author of Acts makes something clear. Ale ten autor knihy Skutků chce, aby jsme viděli tady tuhle věc. The languages being spoken in Acts 2 were not a result of study. Ty jazyky, kterými lidi tady mluvili zázračně, tak nebyly výsledkem nějakého dlouhodobého studia. They were a result of God enabling them to do so. Byly výsledkem toho, že Bůh jim umožnil těmito jazyky zázračně mluvit. And this is why that is significant. A to je to, proč je to důležité. In Acts 2 at Pentecost, God has begun reversing the curse of Babel. Bůh tady v tom příběhu v podstatě převrací ten příběh babylonské věže na ruby. Where there was once disunity in communication, Kde byla předtím nejednota v té komunikaci, God has brought perfect unity and understanding tak Bůh tam dal vlastně novou jednotu a dokonalé porozumění. among many different people groups. A napříč všemi možnými skupinami lidí. After the Spirit comes upon them, Když tam přišel ten Duch Svatý na ně, Peter preaches a sermon with thousands around him. tak Petr tam kázal takové plamenné kázání a tisícovkám lidí. Peter explains how the miracle that the people were seeing, A on tam vysvětlil vlastně, že tady ten zázrak, který ti lidi viděli, they were prophecies from the Old Testament, tak byl výsledkem proroctví, které předtím byly napsány ve Starém zákoně. from the prophets Joel and David.
od proroků, kteří se jmenovali Joel a David. They were seeing it happen right before them. Oni viděli, že tohle se jednou stane. Peter's message to all the people in that sermon A ta Petrova zpráva během toho kázání, který tam měl, was to repent and be baptized in the name of Jesus Christ bylo to, aby lidi se obrátili a nechali se pokřtít ve jménu Ježíše Krista. for the forgiveness of your sins. Aby jim byly odpuštěny jejich hříchy. And Peter said, then you too will receive this Holy Spirit. A Petr jim řekl, když tohle uděláte, i vy přijmete toho Ducha Svatého. This is because God wants to restore his people. A je to přesně kvůli tomu, že Bůh si chce obnovit svůj lid. The gospel of Jesus Christ was supernaturally being understood. Ta dobrá zpráva o Ježíši, kterou tam Petr kázal, tak vlastně Bůh tak zázračně způsobil to, aby ji rozuměli všichni lidi tam. By thousands of people in many different languages. Ty tisícovky lidí, kteří mluvili jinýma jazykama. Pentecost is the redemptive reversal of Babel. Letnice jsou v podstatě takové boží vykoupení té babylonské věže. At Babel, the people are far from the presence of God. Their hearts are east. V tom Babylonu lidi byli daleko od Boha, jejich srdce byly na východ od Boha, daleko od něho. At Pentecost, the very Spirit of God comes to them. Ale během těch letnic tak ten boží duch přišel, aby začal přebývat v srdcích lidí. At Babel, humanity's understanding is scattered. A v té babylonské věži Bůh vzdálil takové porozumění si lidí navzájem. At Pentecost, humanity's understanding is unified. A během letnic tak je Bůh znovu spojil dohromady. At Babel, we see humanity officially disinherited from God. A během toho stavby babylonské věže Bůh tak vydědil z té boží přítomnosti Given over to the world's rulers. a nechali, aby jim tam vládli různí vládcové světa. But at Pentecost, Ale během těch letnic Peter proclaims that the Spirit of God is with everyone that repents and believes in Jesus. tak Petr říkal, že každý, kdo uvěří, tak dostane toho božího ducha a bude moct být sjednocený s ním. Pentecost, we see that God has invited us back into his family again. Co nám ty letnice ukazují, je to, že Bůh nás znovu zve zpět do té boží rodiny. So notice that the story in Acts 2, though, doesn't begin with something Peter does. Všimněte si tím, že ten příběh v těch skutkách nezačíná něčím, co by udělal ten apoštol Petr. It is amazing that this simple fisherman Je to vlastně úžasný, že tady ten obyčejný rybář truly does become a fisher of men, tak se vlastně doslova stal tím rybářem lidí. just as Jesus called him to be. Tak jako mu Ježíš řekl, že se jim tak stane. He preaches this powerful sermon in Acts 2, Kázal tady to plamenné kázání and thousands of people decide to trust Jesus that day. a tisícovky lidí se obrátili a rozhodli se, že budou důvěřovat v Ježíše. It begins, though, with the Spirit of God moving first. Začalo to však tím, že napřed jednal ten boží duch, ne Petr. This is because God has loved us while we were yet sinners. A je to proto, že Bůh nás miluje, když jsme ještě byli hříšníky. God seeks us first Bůh je ten, kdo nás hledá jako první, because he wants to restore his people. protože chce nás obnovit, chce obnovit vztah, který s lidmi chce mít. We then see the true miracle happening at the end of Acts 2. A my pak vidíme ještě větší zázrak, který se děje na konci té 2. kapitoly. At the end of this chapter, we don't see people understanding many languages. A na konci té kapitoly už tam nejsou žádné jazyky a vlastně lidi už si tak, není tam prostě tolik zázraků jako na začátku, We see a brand new family coming together. ale vidíme to, že tam vznikla úplně nová rodina lidí. This is what happens at the end of Acts 2. A tohle je to, co se stalo na konci knihy Skutků. Přečtu poslední delší úsek. Tam se píše o těch lidech, že vytrvale zůstávali v učení apoštolů a ve společenství, v lámání chleba a modlitbách. Každé duše se zmocňovala bázeň. Skrze apoštoly se dálo mnoho divů a znamení. Všichni věřící byli pospolu a měli všechno společné. Prodávali svá zboží a majetky a dělili je mezi všechny, jak kdo potřeboval. Denně zůstávali jednomyslně v chrámě, po domech lámali chléb a přijímali pokrm s veselým a prostotou srdce. Chválili Boha a byli oblíbení u všeho lidu a Pán k jejich společenství denně přidával ty, kteří byli zachraňováni. The campers have already heard me say this week, A lidi, co byli na kempu, tak mě už tento týden slyšeli tohle říct, but I want to remind you this morning as well. ale chci vám to připomenout i tohle ráno. When any of us are saved, Když kdokoliv z nás uvěří a je zachráněný, when we become followers of Jesus když and se are baptized, staneme následovníky Ježíše a jsme pokřtěni, we are not just saved from something, nejsme zachráněni jenom před něčím,
We are saved into something. Jsme zachráněni taky k něčemu. We are not just saved from suffering in hell. Nejsme zachráněni před utrpením někde v pekle. We are saved into a community, Jsme zachráněni k životu ve společenství. a spiritual family. K životu v duchovní rodině. This is the local church. A to je právě tahle církev. This is Kostel Jinak. Tohle je kostel jinak. I pray that those of you in the room who are still far from Jesus, A já prosím Boha, aby ti z vás, kdo jste ještě stále daleko od Ježíše, that you will consider these things. abyste se tady nad těma věcma zkusili zamyslet a zvážit je. Consider who Jesus is Zkuste se zamyslet nad tím, kdo Ježíš opravdu je and what he's offering you. a co vám nabízí. And for those of you in the room who are already family, A pro ty z vás, kteří už jste součástí tady této duchovní rodiny, I'm thankful to be your brother in Christ. tak jsem rád za to, že můžu být váš bratr v Kristu. Let's pray. A já se na závěr ještě pomodlím. Our Father in heaven, Náš nebeský Otče, you are the head of all things. ty seš nade všemi věcmi. And yet you desire to be in relationship with us, A přesto chceš mít s námi vztah. sinners. S námi hříšníky. You are a merciful God. Jsi milostivý Bůh. We thank you for your mercy. Děkujeme ti za tvoji milost. Thank you, Jesus, for paying our debt. Děkuji ti, Ježíši, za to, že jsi zaplatil náš dluh. Thank you, Father, for giving us your Spirit Díky ti, Otče, že jsi k nám poslal svého ducha and uniting everyone in Christ as one family. a že jsi nás všechny skrze Ježíše Krista spojil do nové rodiny. Would you show your mercy to many more in this room Prosím, aby si ukázal svou milost mnoha dalším v této místnosti, so that they may know you too? aby tě mohli znát taky. In Jesus' name, V Ježíšově jménu. amen. Amen.